skutečně z každé možné pozice. Já bych řekl, že Radek Duda uvidí dvě minuty. Tak ještě jednou se pojďme podívat, jak to bylo v tom souboji mezi Dudou a slavistickým hráčem. Je pravdou, že Radek Duda tomu skutečně hodně přidal. Tak tady je obrovská příležitost pro Slávy, protože celkem dva plzeňští hráči teď...